Hej, Dornamik, si podívej se na sdělku. No. Ty jsi to beatnul. Jo. Nice, GG. Kámo, já měl ty šipcovat, tak tep 200, ty vole. Oh můj Jo. bože. Tak teď už jsi na řadě jenom ty Dornamixy. Jo. Kámo, je to tam. Jo. Ale já jsem říkal, že to flukneš. Kámo, já jsem tak rád, že jsem na té šipce neumřel, ale děkuju, bože. Aha. Čiže já to musím rozdýchat. Já, kámo. Jo! Jo, co to je, kámo, jo! To je za random moment. Já nevím, co to je, kámo, ale já jsem si na ty šetce říkal, kámo, kdybych to teďka beatnul hnedka, potom jsem beatnul, a když je katu, ne? To by bylo mega hustý. A kámo, já jsem to fakt beatnul, ne? Já jak jsem mě viděl na těch 50%, tak jsem si říkal, že kámo, jestli to dá hned po mně, tak vole, tak jsem tě hodil na stream. Kámo, to je za random moment, vole. Já nevím, co to je. Jo, já chápu. První kámo, první extreme, jo. Kámo, to je byla extrémní nálada, vole. No extreme to je, no. Můj bože, jo, mám to. To bylo úplně random, vole. Jo, no.